Takže ahoj, zdravím všechny a vítám vás u mé čtvrté části Let's Play na hru The Sims 3 Studentský život. Já to nebudu nějak prodlužovat, nebudu tam tady do toho kecat a jdeme hrát. Takže návrat do hry, jen pokračovat. Yes. Necháme to načíst. Tak a je to. Eddie Johnson má rande. Vůbec nevím teda zatím kdy. Ale má rande. Já to tady mám, v jakém znamení jste se narodili. Vypadá to, že jsme si souzeni. Ježíši Kriste. Tak tohle jde s ní na rande. Já mám zraněho Eddieho teď. Ale... Fuck. No nic. Prostě jde s někým na rande, vůbec nevím s kým. Doufám, že ne s chlapem. Cimérie! Jo. Takže se podíváme na potřeby, jaký mají. Ten má v pohodě, Eddie má taky v pohodě, no všichni mají v pohodě. Chris si myslí, že je Kate v pohodě. No, tady zkušení prostě úplně v pohodě. Tady to je ten Ray Vice, jo. S ním má jít na rande. No, Kate má taky rande. Koukám, že je oblíbená. Hrát se s listí. Pane bože. Co mám za přání? U toho jste parku s tímkem jménem Sam Harris. Tak ji vytvoříme, ne? Vůbec, jo, jde vytvořit studijní, ne vytvořit parku. Vytvořit parku. Kde ho máme, kde ho máme? Sam, kde jsi? Jo, už běží. Už běží. No, už ji vytvořil asi. Takže mají vytvořenou partu, yes. Co chce sem? Nechat se potetovat. Jo, tak to si počkáš. Teď tě fakt nenechám netovat. Takže Eddie, máš rande, ale jsi hraješ hry. Já vůbec nevím, kdy to má mít rande. Má tam srdíčko. Jí, to se zamotí akce. Na co? Seznamovací akci teď. Koukám, že tam jeli všichni, ale... No to nevadí. Jí to škrtnu. Kde jí máme? Kristýna Holta má rande teď. Zjistí něco zdarma. Tak na to. Mají tady srdíčka, já vůbec nevím, jak se na té rande. A já vůbec nevím, kdo je vyzval na to rande, už já už to nepamatuju vůbec. Bez ráda se někam vyrazím. Kam se tady chodíš bavit? Oni spolu bydlej na koleji. Bydlej spolu v baráku a nevědí. Oh, nic, to je jedno. Ty jeď domů. Inventář, auto, jeď domů, tak. Vůbec nevím, kdy mají jít na to rande. Tak. Yes. Auto. Tak. Proč tady mají ten diamant? Modrej. Vůbec nevím, co to znamená. Asi jsou šťastný. Ne, to vytvořili tu partu asi. Sofie Wander. Tak se s ní seznámíme trošku. Ne. Zabada goo me ya. Ten má chlupatý nohy. Ty. Ten vokodlák. Tady do ní nekousej.
No jasně, strašně nás to zajímá. Raj Urkel, známý. Tak. Auto a jedeme. Tak už odjela. Máme Eddieho. Jdeme na koleji, podíváme se na potřeby, zatím vypadá, že to je v pohodě všechno. Jo. Tam něco maluje. Vůbec nevím, co to je. Co jsem? Sem jde cvičit. Jde na sebe makat. Mohli jsem udělat nějakou fotku. Mobilem. Jak se dělá? Ale tubes pansaki. Chytrý telefon, fotky, vypadky. Teď fotíme si tady toho bobuďáka. Stůj, hej! Kam jdeš? Nádhera. Mohla by ses přidat. Přidej se. Přidat se ke hraní kulečníku. Trefil se. Ty srdíčka tam jsou fajný. Ty vytvořili partu sem. To jsi cvičil dlouho. Co tady dělá furt tenhle Derek? Derek Count to byl asi nějaký náš spolubydlící. To teďka je neznám. Stavíme za přehání. Společensky se stýkat s nadpřirozenými bytosti. Napít sodovky. Jo, ty automaty bychom mohli koupit. Dolů. Nějaký tady do té společenské místnosti třeba. Sbírky. Studentský život. To je automat na bublinkový festival. Automat volby pro vybíravé na sušenky. Jo, tady. No, tak jako barvu. No, to vypadá dobře. To vypadá divně. Ne, tady to je lepší. Tak, a je tu. Teď se můžeš napít sodovky. A splnit si tam, splnit si tak velké přání. Třísnu do automatu, koupit limonádu. Jo, ty hrajou kuleční, tak je necháme. A Christina, ta je na rande s tím hobluďákem. No tak ten je fakt úžasný, doufám, že se do něj nezamiluješ, ale... Já chci, že by se zamilovala do... Sema Harrise. Posuneme v jejich vztahu trošku. On si kupuje... Flirtování u automatu, jak romantické. Kecana. Larn. Co se ještě dáme romanticky? Pokusit se zbalit. Agowani. Derb. Koble. Tak co se děje? Neodolatelný, ambiciozní, hvězdná kvalita, flirtující. Bohatý. Sem má za to, že je Christina velmi slušná. Potihoval. Romanticky. Flirtovat, koketní žert, mrknout, pochvalit a to vám dáme mrknout. Já to nevidím. Vypadá, že se do sebe zamilovávají. Tak si k tomu trošku ještě pomůžem. Pochválit zle. Ale ty taky můžeš udělat nějaký krok.
Takže romanticky, lásce, ty můžeš dát tlumní polivek, ne, dát květiny. Třeba. Koukám, že jsou do sebe nějaký zakoukaní. Ne, jdeme na to už. Pane. Oni to udělali sami, zrovna jsem to chtěl kliknout. Tak a je to... Eddie Johnson si právě osvojil základy nové schopnosti malování. Už bylo předtím. Wow, sakra. Jsem vyklikal nějak rychle. Kate, prostě baví s nějakou... Kelša Zachrast. To má dobrý jméno teda. Eddie ten je. On si dělá základní trénink. Kristýna, ta je dole. S tím letím. Aha, tak nic. Já nevím, co jde dělat. Prohlédnout si. Rocha. Lohře mě, Eddie zjist nezahálel a jeho dovednosti atletiky se zvyšují na úroveň 3. Výborné. Inventář. Ne, tady to chci dovednost. Ano, atletika je na třetí úrovni, vaření je na poslední, kytara a zručnost. No nic, uděláme něco k večeři. A tady už nám někdo vaří. Tak dělej rychle zlato. Nahádej to tam. A jedem. Pokud mi to ještě dělá jenom ten podzimní salát. Tady snad nic jiného nedělej. A tak ono je to asi dobrý. Dej si talíř. Dál, kdo se nám veme talíř? Jsi na záchodě teď, no a to neznamená, že si nemůžu vzít talíř, takže vzít si talíř. No, mohla přivolat k jídlu, ale to je jedno. Tak to přivolá ta Kate. Hop. No a už jdou všichni. Všichni se jdou najít, hezky. Ježíš, pane bože, proč tady sprcha? Proč je tady sprcha, pane bože? Tak tohle je dobrý fail teda. On život. Tak. Koho tu máme dál? Koukám, že sedí s Kelšou. A dobrý hádo teda. Mržem židle. Sam Harris, ten je kde? Tady, už to má dvakrát. Když si tady dáme jenom jednou. Yes, dělej. Ale musím říct taky ne. Co děláš? Musí talíř. Kolik si chtěl vzít těch talířů? Koukám, že se tam dobře baví. Ale můžeš to uklidit. Uklidte to, ten bordel. Kate! Dobrý, on to uklidí Eddie. Jde na záchod, potřeba WC a energie, sakra. Tak jí dáme teda. Dáme jí do postele, no ale nejdřív vykoná hygienu. Když už je tady v té koupě, tak může jít dovnitř, prochovat se, yes. A fuck me. Tady. Spát. Tak a je to. Tam má taky něco, hlad, tam má hlad, ale prostě nejde, proč, ty tam máš jídlo? Jsi normální? A to tady ještě furt je. Nevaš nic. Tady si vem, ty si talíř, tak. Chceme ty to uklid tady, uklidit. A to budeš hygienovat. Ještě jednou strany ten pencil. Sorry. Sprcha. Je. Sem bydlí tady. Spát. Tak. Eddie. Co sprchuje. Jo.
Energy, energy, energy. Jo, to má tady postel. Spát. Jako ty táhni. No, jsem Harris. Jsem ten, ten do postele. Kate taky a Christina taky. Jo, tak to urychlíme. Dělej, zpěte, zpěte, zpěte. Zpěte rychle lidi. Tak. To zatím to, vidíme, jak to tady vypadá. No zase je. Co to zase je na tom skle? Venku je asi zima. Nejspíš. On by taky měl začít zima, má furt podzim. A 2 stupně. 3 dní do zima. Aha, tak za 3 dny nebude mít zimu. Chyběl, no, snad příště. No, to jsme se četli. Spí. Zpět rychle lidi. Budou vyspalí. Opět se pak ustal postele. Yes, yes, yes. No, dobrý, tak zpěte. No, to už budou vyspalí spát do 6.00. To máme zhruba za hodinu a 3/4. No, už to bude, už to bude, už to bude, už to bude. Ještě hoďku, 3/4, půl. No, někdo ustává, koukám. A jo, Kate Walker. Tak si hned ustal postel, ustlat. Ještě ne, teď. Ustlat. Tak, ustel si, hlad moc nemáš, no ale i když stejně radši udělej něco k snídaně zatím, neseš nic buděj. Tady, jo. Tady to dáme uklidit a lednice podávat snídaní wafle. Tak. Zdali jsme jí úkoly, co máme udělat. A další, kdo nám se zbudil, jsem. Tak si taky ustel, ustlat postel. Eddie už nám taky stává, ten má obě půlky. Obě půlky má rozházený, tak dáme ustlat. On to ustel celý. No, dobrý. A už máme zhůru i Christinu. Ustlat. Převlékneme ji rovnou. Změnit oblečení, každodenní jedna. Tak. Ten dělá co? Poslouchat, poslouchat, neposlouchej ho. Stejně ale nějaký tolik dní, do zkoušek zbývá je už jen 4 dny. Jo, dobrý ježišmarja, pane bože. Aha, aha, tak ty už jdou do školy. Tata jich připravuje ty. Dělej, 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 dělej. Tam má zkoušky až, ne, zkoušky tam. Ekonomie, tam má od, začíná za 10 hodin až. No tak asi může jíst. Ten cvičí na kytaru. No, pojď si dát wafle. Jdeme si dát wafle, wafle, wafle. Tady jedy, kde jsi? Tady. Ne. Ježiš. Chudák. Jo, to byla Christine notebook. Notebook. Co dál? Co to uvařila? Co to bylo? Krista boha. Tak ta umí pak vařit, koukám. Jo, tomu to začíná stejně, no ale to je jedna, to najedí. Tak dáme nějaký, nejsou tam nějaký zbytky. Dáte rychlé jídlo. A třeba. Tak nemusím vařit. To to 100% zkazila úplně celý. Kate. Počkej, potřeby, hlad, běž se najíst, nepouštěj to. Kuchyň, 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 kuchyň. Dá se rychle jídlo. Chleba v marmeládou, lupinky. Dělej, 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 pojď. Šikovna. Takže. Christine tu už máme na zkouškách. Kate, tak Kate tají a toho mám taky. Ale normálně špatnou hygienu. To by se měli jít vysprchovat. No tak až tomu to skončí, tak ho dáme
Zase prší, tady furt jenom prší, to není možný, tady fakt snad jenom prší, to mi nemá vysvětlit normálně, tady furt jenom prší. No nic to nevadí. Teď děláš co, pane bože. Gerbit, Gerbit, Bo Gerbit! Koukám, že s Edion se nám zatím stala rozleskávačka. Pane bože, tu se najet, jo, dobrý, tak ho necháme dělat co chce. Protože má všechny potřeby jak docela dobrý. Jak je na tom Kate, tato má je v pohodě docela, no, takže dobrý. Tady dělat co, nezapínej to furt, kdyby si furt všechno zapínala, hej. Jsi nemocná? Kdyby jsi třeba na televizi, ježišmarjo. No, tak. Díváme se na HD televizi. No, a je to. To je zase míku dvojky, hej, to je zase míku dvojky. Bomba ale, tyjo. Vypadá to hodně dobře. Jsou to zprávy asi. Já ten už nedám domů pomalu. A Eddie Johnson... jo, ten nám hraje videohry. Kristýna... ta je... tady v té budově. Ale už vchází ven. No, nevím, jak pojedeme domů. Pojedeme domů, auto, jedeme domů. Tak. Jedula. Tohle chodí do školy. On se ještě učí. Vidíte to lidi, jo? Byl tak dlouho na odjezdě, nedělal zkoušky, prděl na to, až se stárnul. Výborné. Můžu jít domů, prosím tě. Hrozný ty chodníky, to nemůžou být všude silnice. Pane bože, čarodějnice. Takový koště. A už dělal se nějakou zkoušku, to není možný. Jít na přednášku. No, on tak nikam nejezdí, že? Tedy ten nám jde dobrý, ten nám jde to, už do toho, no a ten už asi jde někam. No nic, to nevadí. Já už bych to zase nechal, zase to bude moc dlouhý. No ale necháme to bejt už. Zase všichni jsou na zkouškách, to není možný, Kate. Ty už bys taky měla jít někam, ale. Halo, za 5 hodin až. No nic, já to nechám. Díky, že na mě koukáte, jestli se vám to video líbí, tak mi tam hoďte like, hoďte se mě do odběru, hlavně jestli mě chcete koukat si nadále, doufám, že vás to baví, tak hoďte nějaký komentář a dejte se mě do odběru, díky, že mě sledujete a čau!